Vítám vás zde v dolním sále Ústavu pro českou literaturu a všichni, kteří jste dnes tady v tento podvečer, máte obrovské štěstí, protože se nacházíte na akci, která se děje jenom jednou za 10 let. Uvědomte si tu vzácnost té situace, protože zase až za 10 let. Moje jméno je Jakub Pavlovský a toto štěstí budu sdílet s vámi, ale především i s mými hosty, kteří jsou součástí této obdivuhodné publikace v souřadnicích Neklidu, která přináší studie o literárním životě, próze, poezii a taky dramatu v letech 2011 až 2020. A přináší také interpretace více než stovky nejvýznamnějších děl, které probereme, ne všechny, detailně samozřejmě. A těmi hosty jsou Alena Šidáková-Fialová, Petr Hruška, Marek Lolok a Lenka Jugmanová. Dobrý večer. Já s dovolením začnu s tebou, Aleno. Že máš narozeniny, nebo to nejde znát? Ne. Tak to vynechám. Je to to když tak na závěr. Důležitá věc. Začnu teda u tebe, jakožto u editorky této knihy v souřadnicích Neklidu, této publikace. Máš radost, že ta kniha už je konečně venku, že už to máte za sebou, anebo je to i spojené třeba s nějakými obavami, co všechno jste zapomněli, jaké tam jsou chyby, teď to všichni uvidí, které dílo jste vynechali a tak dále, nebo to se neděje asi opravdu ráda a můžete jít dál společně? Ráda jsem, ale ještě jsem tu knihu neotevřela, protože přesně vidím, jak ji otevřu, vidím tam tu chybu, ale to je, ne, ani to neukazuji. Ale to, že nám někdo vytkne, které dílo tam není, s tím počítám a už jsem na to tak trošku zvyklá a zase až tak mě to netrápí, přece jen už těch knih za sebou máme víc, to se tak prostě děje. Ale vzhledem k tomu, že jsme jediní, kdo to na to desetiletí zpracoval, tak přesto pořád budeme nejlepší. Takže nějaké chyby tam klidně můžou být a tak dále, přesně. 912 stran, není to málo? No tak pravda, trošku nám to narostlo. Myslím, že díky poezii, tam máme nejvíc těch hesel, ale je pravda, že nám nejvíc narostly ty studie. Já jsem o tom přemýšlela, čím to je, že oproti předchozímu dílu máme každou studii asi o čtvrtinu delší. Jestli jsme si už jako trošku jistější, věříme si, chceme napravit chyby nebo opomenutí, které jsme udělali v těch předchozích dílech, nebo prostě už víme, jak na to. A co myslíš, Petře? Proč jsou ty studie další? No, nabízí se. Není těch knih zase o tolik víc. Ne? Je? Je to počtem vydaných knih? Nebo je to počtem lepších knih? Do jisté míry je to počtem vydaných knih. Ta řada, ten první díl se jmenoval V souřadnicích volnosti, ten druhý V souřadnicích mnohosti. Ten třetí klidně mohl tu metaforu toho množství rozvíjet a mohl se jmenovat V souřadnicích zahlcenosti, ale ten jsme si nechali, protože tušíme, že příští dekáda bude ještě výživnější, ale v tom názvu je to také skryto, protože V souřadnicích Neklidu, jeden z těch podstatných neklidů toho desetiletí byl také neklid právě z toho obrovského závalu knih. To je váš osobní neklid? To je náš neklid, nebo nejenom náš, ale neklid čtenářů, neklid kritiků, neklid redaktorů časopisů, nakladatelství, protože jsou opravdu zahlceni, přehlceni. Pro zajímavost, těch knih poezie v tom desetiletí, každý rok v tom desetiletí vycházelo podle údajů z Klementina z Národní knihovny, vycházelo, obvykle se tak tuší nebo říká, že vychází asi 200 až 300 básnických sbírek ročně, což je šílené číslo, ale je to daleko horší. Já jsem si opravdu nechal u těch knihovnic v Národní knihovně vyjet statistiku a každý rok v tom desetiletí vyšlo
kolem 500 původních českých básnických sbírek. A to tam jsou prosím jenom ty, které mají ISBN, anebo byly jako povinný výtisk do té knihovny přihlášeny. Je celá řada, připočtěme k tomu celou řadu těch knih vydaných samonákladem, které tam nejsou a tak dále. 500 knih každý, jenom básnických sbírek nových, 500 každý rok, což znamená přečíst 1,5 sbírku denně, včetně Silvestra, Nového roku. Jo. To se nedá se zdravým rozumem zvládnout. Takže samozřejmě byla aspoň ambice, protože těch hesel, Alenko, třeba v poezii, je stejný počet, jako v té předchozí. 630, tady je jich 37, no tak dobře, o jedno dobře, je to víc, ale samozřejmě byla ambice, měl jsem tu ambici a ostatní autoři, jistě autorky taky, v té studii, v té úvodní kapitole chytit a zmínit řadu z toho, co tam nemůže být v tom výběru. No a takže to narůstá strašně moc a ta studie, ta kapitola je potom větší. No. Já jsem určitě navážu, že jsem zvědavý, kdy taková kniha vlastně vzniká. Začali jste rovnou v lednu 2011, hned s úderem Nového roku pozorovat. 2020, když tam skončil. To jo, ale je to dekáda 2011, tak jestli... Končíme vždycky, když ta dekáda skončí. Vlastně já jsem to už začala sledovat nějak před koncem roku 2020. A takže zpětně hodně, zpětně. Takže ne, teď vlastně tím pádem by touhle dobou jste měli mít 4 roky tedy nasledováno, ale to si dáváte tedy pauzu. Tak my zatím máme ten název v souřadnici. Tak my se všichni v tom pohybujeme, recenzujeme, takže samozřejmě ty knihy sledujeme průběžně, ale práce na té knize začala na konci roku 2020. To zase není tak strašné, jak jsem si myslel. Jenom pár let. Někdy to bylo docela. Takže teď máte chvilku zase klid a zase až za těch pár let paráda. A museli jste někdy vynechávat, aby těch stran nebylo ještě víc, že jste si řekli opravdu, že to už stačí? Co se týče i děl, i těch studií, i vlastně dalších kapitol, které s tím souvisejí. My máme takovou výhodu i nevýhodu zároveň, že se prostě snažíme držet linie těch prvních souřadnic. Souřadnic volnosti, které vymyslel tady zde sedící Pavel Janoušek, pak se toho ujal Jiří Zizler. A chceme, aby vlastně ty svazky byly si podobné, aby ta desetiletí byla aspoň trochu nějak srovnatelná. Takže se pořád pohybujeme okolo těch 30-35 hesel, dramatu je to zhruba těch 15, plus tady nějaká vstupní studie. 22 bylo. Aha, tak by bylo 15 předtím. 15 bylo předtím. Dobře. Nebo 17. Tak drama je na vině, ano, ne poezie. Tak. Takže plus minus to držíme podle toho prvního svazku. No, když jsi zmiňovala Pavla Janouška a Jiřího Zizlera, můžeme se na chvilku vrátit úplně na začátek, abychom měli představu, za jakým účelem taková kniha tehdy vyšla? Proč to vlastně... Nevím, proč vyšla, to je pro nakladatele, ale... Proč jste chtěla, aby vyšla? My jsme ji začali dělat po té, co jsme dokončovali, v době, kdy jsme dokončovali 4dílné dějiny do roku 90. A bylo nám jasné, že bychom měli pokračovat dál a že bychom měli mapovat polistopadovou realitu, ale zároveň jsme věděli, že máme příliš malý odstup od toho, že to není na dějiny takového toho typu, jako byly ty 4dílné. A proto jsme si teda vymysleli ten první nápad, uděláme to tedy tou slovníkovou prací, ten slovník děl, který má nějakou výpovědní hodnotu. Pokusíme se, navíc v té době už byl ten pocit, který stále stoupá, že vlastně se rozpouští a neexistuje kánon té současné literatury. Takže byl to trochu pokus najít, já vím, že je to marný pokus, ale byl to pokus, nebo aspoň postavit nějaký dílčí jednotlivý pohled na to, co z toho desetiletí je zajímavé. Takže nám bylo jasné, že to bude slovník děl, pak jsme si říkali, ten potřebuje úvod a potřebuje obecný úvod, plus každý ten druh potřebuje úvod, protože v každém z těch druhů je situace jiná. Je pravda, že v tom prvním svazku jsme byli
celkem skromní oproti tomu, jak se to, protože těžiště bylo opravdu spíš v těch dílech. No a pak, když už jsme to měli skoro napsané a byli jsme tuším někde v Beskydech, tak jsme si uvědomili, že to potřebuje nejenom koncepci, návod, ale taky název. Jo, a my jsme dlouho nevěděli, jak to tedy nazvat, ale naštěstí, já už nevím, kde to v těch Beskydech bylo, ale... Jeseňka. Tak tam zhruba mezi 3. a 4. hodinou raní Teď předej slovo Petrovi. vystalo slovo v souřadnicích. Ještě jsme chvilku nevěděli v souřadnicích čeho. Petr byl tenkrát úplně mimo sebe a prostě s tím názvem přišel. A od té doby ho držíme. Jak tomu rozumět? Ne, prostě byl to Petr, který říkal jako mezi jinými blbostmi, které nás tenkrát napadly, nás zaujala tahle blbost a ona se ukázala docela funkční, protože opravdu cílem toho svazku je teda pokusit se nastínit nějaké souřadnice toho 1. desetiletí. No a už tenkrát, když jsme to dělali, tak jsme si říkali, že by to mohlo mít pokračování. No a jsem rád, že to má 3. pokračování, protože podle teorie her teprve 3. pokračení potvrzuje řadu. A zároveň je začátkem nějakého stereotypu. K tomu se určitě vrátím, ano. Já si vzpomínám hledně jednou názvu, že jsme tam v noci seděli s Vladimírem Přivánkem. Ale Jirko, nekonkretizuj to zase. A vím, že každý z nás vymyslel jedno slovo, už si nespomínám, kdo jaké. Aha. To je přednoště, asi by se nikdo moc nehlásil, ale i ta byla důležitá, protože zůstala stabilní součástí dalších svazků. Dobře, jsme se mohli spolehnout. když už je taková podrobná řeč o tom názvu, není to tak, že jsme každý vymysleli jedno slovo, by jsme byli ve stavu, kdy jsme každý vymysleli jedno písmeno. Byla to kolektivní činnost. A mě teda tenkrát zaujala jedna z možností, že byste mohl jmenovat Nucený výsek. Pořád. Chcete ještě, pane Zizle, k tomu něco přidat? Jako historku, nebo takhle stačilo? No já budu mluvit tady v souřadnicích veterána, protože jsem to z rodu a zúčastnil jsem se i práce na těch dalších 2 svazcích. Napsal jsem celkem 3x12 hesel. Já jsem vždycky se střežil toho, abych nemusel psát to 13. heslo jako silně pověrčivý člověk. Co se mi od těch 2 prvních svazků podařilo, o toho 3. však bohužel již ne. A my jsme potom zjistili úplně na konci, že sbírka Karla Šiktance Nesměr, kterou jsem interpretoval, vyšla už v roce 2010, takže jsem musel urgentně napsat interpretaci sbírky Ubírati se, za což jsem zaplatil urgentní cholecystektomii, což je tedy operace žlučníku, ale mohlo to dopadnout i u nás. Ale je to skutečně pravda, že ta kniha byla ve fázi toho výjezdního zasedání a všechna hesla byla napsaná, všechna hesla prošla de facto takovými těmi redaktorskými korekturami a teprve v tu chvíli se zjistí, vědci zjistili, že tam mají knihu z jiného desetiletí. A tak jsme uprosili Jirku, aby napsal jinou interpretaci, respektive interpretaci jiné sbírky Karla Šiktance. Já jsem už ještě se vrátil k těm začátkům, tak nechci říci, že ten projekt dostal grant, ale představí jak o koncepci toho hesla, podobě hesla, tak heslaři byly vlastně rámcové. Takže první měsíce jsme věnovali intenzivní diskuzi o tom, jak bude vlastně vypadat struktura toho hesla a jak bude vypadat heslář, což byl náročný úkol, protože 90. léta to bylo skutečně o hodně autorů a děl, takže museli jsme skutečně, a taky jsme zvažovali, jestli tam můžeme zařadit knihy, které vyšly třeba v samizdatovat oficiálně až 90. letech a tak dále. Měli jsme jeden malý problémeček s jedním autorem a výkonným redaktorem, který sám byl tedy objektem zkoumání a interpretace. Nakonec se dostal do všech svazků. Prosím vás, opravdu bylo to na hraně, já jsem podával výpověď a říkal jsem, nepadá v úvahu, přece to je absolutní nevkus, nemůžu tam mít interpretaci svojí knížky. A
na hraně této výpovědi, když se padla různá slova, nakonec to dospělo, ale to myslím teď smrtelně vážně, do fáze, že oni říkají, bude to tam uvedeno, že si bránil svým tělem, abys tam nebyl, ale stejně tě tam procpeme. Takže je to proti mé vůli, v každém tom dílu je to proti mé vůli a jsou to gauneři, kteří mě donutili k tomu. V každém úvodu je to zdůrazněno a nesmí to vypadnout. Že to proti Petrově vůli. se na to těší. Ale Že i dnes tady sedíte z donucení. Mě se vlastně vymýšlela, u toho prvního dílu se vymýšlela délka hesla, protože mohly být ty hesla kratší a mohlo jít tam být víc, jakoby. Ale po jednání, která byla opravdu někdy bouřlivá, jsme našli tohle, co považujeme za nějaký kompromis, jako že se snažíme, aby ta hesla šla do nějaké hloubky a byla podstatná, nikoliv jenom informační. A tomu odpovídá i jejich počet, že se snažíme vybrat opravdu to, co my považujeme za podstatné, ale není to my, protože už tenkrát u toho prvního sazku jsme to konzultovali s širokým kruhem odborníků a snažili jsme se najít nějaký kompromis, který je nadindividuální a obecnější. Byť víme, a to už tady zaznělo, že pokaždé se ozve něco, proč tam je tohle a proč tam není tohle. Ale ono každé dílo, které tam je, asociuje 5 dalších, které by tam mohly být. A myslím, že jsme to umysleli dobře, protože vlastně v těch dalších svazcích už jsme se strukturou toho hesla ani nepohnuli, s výjimkou teda toho, že jsme zařadili internetové odkazy. A já bych ještě připomněl jednu věc, že na tom prvním svazku se podíleli Luboš Machala, který tedy redigoval prózu, a Libor Vodička, který se jednal o divadlu, respektive dramatu tedy. Děkujeme. Pardon, klidně si pojďte sednout, tady je spoustu volných míst, ať nestojíte ve dveřích, pokud teda chcete samozřejmě. Klidně pojďte tak, nebo aspoň tam. Tak dopředu se dá dojít. Jo. Je vám pohodlně. Tady třeba do první řady. Přesně tak. Ještě by mě zajímal pohled i Lenky a Marka, jak a kdy vstoupili do tohoto projektu a jestli taky vzpomínáte na nějaké noční zážitky, historky z přípravy knihy. No, měli jsme jako soustředění v Hradci a tam těch nočních rozhovorů bylo taky hodně. Ale já si to ocením, protože jako ještě když pracuji na jiné instituci, tak tam vlastně takové soustředění na jedno dílo nebo na nějaké texty jako nebývají. Možná jenom ještě právě uvažuji o tom, vlastně jsme tady jako naznačili, že už vzniká nějaká jako řada, že já vlastně jako autor té první studie navazuju na Jirku Sizlera a na potom Karla Pioreckého, takže vlastně do nějaké míry už jsem taky jako vlastně kopíroval do nějaké míry ten postup. Samozřejmě musel jsem tam jako vnést ty jako fenomény toho desetiletí aktuálního, ale právě v tomhle ohledu, jak řekla i Alena, jako, že je to do nějaké míry prostě výhoda a nějaké nevýhoda, jo, že prostě musíme se vejít do nějakého mostu. Mně přišlo ještě teda, co jsem tak jako, když jsem do toho vstupoval, jako trochu řešil vlastně i taková ta možná umělost té periodizace, jakože vlastně ten první díl samozřejmě tak začal na začátku 90. let a potom vlastně už to teda jako jel po těch desetiletích, které ale jako neměly nějaké zásadní jako jiné mezníky, než to, že to prostě byla kulatá čísla, relativně kulatá 2011 až 2020. Tady se to shodou okolností sešlo vlastně, když jsem vlastně uzavíral nějak popis tady toho desetiletí, jako tím, že nastal covid, jo, že tam jsem teda vnímal, jako, že možná zase je to jako nějaký takový jako větší přelom, takže v tomhle ohledu možná můžeme to brát jako nějakou na té jedné straně jako uzavřenější, logičtěji uzavřenější jako epochu a teďka až někdy někdo bude psát teda za těch pár let ten další díl, tak může teda jako přemýšlet, jestli to teda byl zlom, což my jsme teď mohli třeba nějak jako zahlédnout nebo ne, ale musel jsem se vlastně omezit jako na doporučení Aleny nebo i podle těch vzorů jako předchozích
na ten rok 2020, na ten jeho jako závěr, že už jsem jako neměl moc lézt jako přes ten rok 2021. Tak. Se na jindy. No. Lenko, máte taky? Já si teď uvědomuji, že my děláme i jiné projekty, nebo jsme dělali tady spolu s kolegy, který tady sedí a taky z nich někteří byli jmenováni, tak já teď úplně nedokážu rozložit, jestli to soustředění, nebo ta, která si pamatuju, souvisela s tímhle nebo s něčím jiným. Co by jízda? No, to tak strašný nebylo. Myslím si, že to nebylo po písmenkách, Petře. Normálně jste říkali slovo. Slabiky. No, ale asi ještě třeba říct, nebo bych ještě připodotkla na obranu toho počtu hesel, nebo případné otázky, jestli jsme něco nevynechali nebo nezapomněli a tak dále. My jsme se snažili, snad můžu mluvit i za tady kolegy z ostatních literárních druhů, vytvořit nějaký reprezentativní korpusy děl, která budeme reflektovat, ať už teda tím prvním způsobem, nebo tím způsobem těch hesel, nebo prostě v tom svém, každý v tom svém v té své úvodní studii. A měli jsme na to nějaké mechanismy, pochopitelně třeba my v tom dramatu jsme měli třeba jiný, protože tam se nedá opírat o to, co a jak vyšlo, tak to není primární prostě způsob zveřejnění dramatu. Ale no a takže já myslím, že jsme, a ještě k tomu byla anketa z odborníků jaksi literární vědy a divadla. A nakonec já myslím, že v dramatu jsme měli třeba 30 inspirativních děl, ale to už by strašně narostlo, takže jsme pak museli licitovat a udělat to. Těch her, které jsme si řekli, že budeme nějak reflektovat, bylo třeba 200, jo, tak udělat 20, já myslím, že je nakonec 1 nebo 2, taky jsem si to už nespočetla, z 200 je docela těžký, ale zároveň jako tam pak máte jistotu, že to jsou nějaké klíčové díla, že to se nemění. Těch faktorů pro těch 21 až 2 bylo hodně, jo, takže to bylo tak jako přesvědčivý. No. Děkuju. Když trochu budu fantazírovat, tak to v podstatě můžeme brát jako volně navazující trilogii, opravdu vzrušující četba o české literární scéně. Můžeme začít, že od začátku postupovat. Jsme s nadšením očekáváme, co bude zase dál. Vy jste teda zmiňoval, že se nějakým způsobem vracíte k těm předešlým knihám. Bez toho by to nešlo vůbec, abyste se jakoby poučili z toho, co tam bylo, nebo tedy navazovali, nebo do jaké míry teda opravdu je nutné se držet toho mustru. Jak tady zaznělo vlastně, že něco vzniklo a to už tady někdo naznačil, že naráží, je omezovan a tak dále, tak nutné to samozřejmě není, mohli bychom to vymyslet úplně jinak. Já se osvědčil. Ale za prvé jsem, že se to docela osvědčila, za druhé já mám pořád představu toho, jak se za 50 let někdo ohlédne zpátky a bude zkoumat, jak tady vypadala literatura konce 20. a počátku 20. století. A bude mít vedle sebe ty knihy, které mu dají vlastně svým způsobem jako podobný pohled na tu dobu. A když jsem mu říkat, tak těch 30 nejlepších děl vypadalo takhle, těch 30 nejlepších děl vypadalo takhle. I vlastně v tom rozsahu té studie. A nějak to dělám z toho pohledu věčnosti. No? Hezké, to je takový vysoký teda úděl. Pardon, možná myslel ještě i na ty aktuální čtenáře, jako vždycky jsme se bavili vlastně o té jako nějaké cílové skupině a říkali jsme právě jako mimo jiné, by tomu měli rozumět a mělo by to být určeno jako nejenom odborníkům, ale i těm právě jako učitelům, studentům a tak dál, kteří v tom jako žijí, jo, že vlastně teďka by se měli už orientovat i v tom období po roce 89, byť jako mnohé třeba z těch programů, které studují, pořád mají třeba jenom literaturu 20. století a 21 je třeba jenom nějaká jako výběrová zatím, ale už v tom vlastně přes 30 let žijeme. Takže tady v tomhle, že to má stejnou strukturu, možná jim trošku dáváme jednodušší orientaci třeba jako... Tady bychom se mohli obrátit na Jakuba, který mimo jiné je středoškolský učitel. Ano. Ale češtinu budu učit teprve výhledově, takže zatím se netroufám. Je to zajímavé, z tohle pohledu, ale rozhodně... Z tvého pohledu má nějaký význam nebo uplatnění, jako ty jako učitel vnímáš na publikaci. Ano, přesně tak. Já jsem o tom přemýšlel a
Já se přiznám, takové přiznání večera, já jsem nevěděl, že ty 2 předešlé existují, dokud jsem nezjistil, že vyšla tato nová. Máš na to věk? Tak, před 10 lety jsem dělal úplně jiné věci, jako třeba zakládal Instagram a tak dále, který shodou okolností je i zmíněn v této knize. Ale k tomu se ještě vrátíme. Jenom jsem přemýšlel i v rámci propagace, jestli školy tedy o těchto publikacích mají povědomí a jestli jim vyslovně třeba nabízíte nebo jim je informujete o tom, že existuje, že by je měli využívat. Tak otočím teda tvoji otázku. No, Vyhnu se odpovědi. chtěli bychom to propagovat, ale hledáme cesty. Já jsem v kontaktu s asociací češtinářů, tam jsme vydali nějaké tiskové prohlášení a jakousi reklamu, tak pevně doufám, že se to učitelům donese. Pak samozřejmě přes různé známé občas mě přímo osloví i profesoři různých středních škol a tím třeba přijdu k tomu něco říct. Ale je to tak jako namátkově, kdybyste znali nějakou cestu, jak to dostat k učitelům. To bude takové jako hezký úkol dnešního večera, aby se to rozkřípalo. Protože když jsem přemýšlel asi pro koho konkrétně ta kniha je, tak samozřejmě pro lidi z oboru, pro učitele, asi tedy jenom výhradně středních škol, a možná i vysokých škol. Určitě vím, že třeba Andrea Králíková na Filozofické fakultě, myslím, byla velmi ráda za tuhle knihu, takže já myslím, že určitě i pro vysoké školy. Tak. A pak vlastně jakou formou může ta propagace takovéhle specifické publikace probíhat, tak jestli opravdu kudy chodíte, tak o něm mluvíte, ať už jste někde v hospodě s přáteli, nebo jestli mluvíte, když máte setkání po několika letech na gymnáziu a tak dále. Jestli to spíš ty jako představitel mladší generace žijící na sítích, jako asi víš, jak to probíhá. No, to je dost specifická záležitost, ne? Jak tohle vlastně uchopit. Už jenom buďme upřímní, zase se takto kniha, když to vezme z toho praktického hlediska, když tady budu mluvit za tu, snad mi to odpustí kolegové a kolegyně, tak tato kniha se zaprvé nedá přenášet v tramvaji moc. Je to vlastně z tohohle praktického hlediska nepraktická. Pak nevím, jestli se dá recenzovat na Instagramu, to jsem pochybil, že by tam je to napsáno, tato kniha se mi líbila, to nevím, jestli je dostatečně že, pro tuto publikaci, takže ty cesty budou určitě komplikovanější. Tak cílíme. Ale určitě to není jako... Předchozí svazky jsou na síti. Jsou na síti. Jo, to určitě, ale taky bude. No, to nepochybně, ale spíš přemýšlím, jestli vůbec je ta cílovka těch lidí, kteří dělají propagaci knih na Instagramu. Takže to vlastně není úplně, když se podíváme, co se tam čte, tak to je. Takže podle mě, ale to není špatně. To je vlastně, jsme tady asi boomři, takže... Ne, to je naprosto v pořádku, že se tam neubije, ale... Já jsem Klára Kudová z oddělení výzkum 20. století a 21. A my teda s Alenou jsme třeba výhledově uvažovali o spolupráci s Centrem Didaktikum, které vysloveně jakoby za univerzitu a za akademii vyžaduje tvorbu workshopů a nebo dokonce kroužků pro středoškoláky, které nabízejí právě kontakt s některými z těmi jako těch výstupů historických, humanitních věd. Nepodařilo se nám to jakoby rozjet už pro ten letní semestr nebo pro tohle druhé pololetí, ale jsem si jistá, že na začátku toho školního roku 25-26 a nebo v jeho druhé. A tak je to jedna z těch cest. Jedna cesta dostat knihu do škol a druhá cesta je to vlastně pořád jako první základní výzkum současné české literatury. Jo, to určitě potřeba odlišit, ale právě, že by byla velká škola, kdyby se to nevyužívalo i v praxi, ale rozhodně si myslím, že Instagram tady v tomhletom případě není ta cesta, no, že to musí jít opravdu jako konkrétně tam, kde jo, to jenom, vlastně jsem rád, že o tom uvažujeme. A opravdu jako vybrat specificky, na koho se obrátit, no, protože opravdu toto není takový ten jakože must read letošního roku pro 16 leté třeba. Jo. To asi ne. To asi ne, ale budeme doufat, že je to spíš pro učitel. Jo, takže ale přesně přes tu druhou stranu a pak jim to ukazovat, takže až jednou se teda k tomu dostanu, tak rozhodně to tam bude.
ti pak dám vědět. Ale ano. Že všechny ty souřadnice jsou takovými jako základními oborovými příručkami, které by měly jako které by měl studentstvo vysokých škol bohemistik znát a které už znají určitě jako mít máte 15 let, takže není to tak, že by se to těm jako učitelům nedostávalo. Jo, to. Tomu tam doplňám, my jsme teď nedávno přednášeli Frýdku místku na jednom místním gymnáziu a tam s tím běžně pracovali. Super. Rozhodně jsme narazili jako něco nového, ale jo, v tom díle jsem viděla tam to, takže... Možná... Takže snad se ten formát zvolil dobře. A pojďme se vrátit ještě k té dekádě samotné. Když jste takhle to připravovali v tom roce 2020 a dál, tak s ohledem zpátky co jste si říkali o té dekádě? Jaká byla? Byla pro vás příjemná, dobrá, nebo vás šokovala? Jak vlastně, jestli jste spokojeni s tím vůbec, kam se vyvíjí konkrétně drama, poezie, próza? Takhle osobně, teď myslím opravdu subjektivní pohled. Petře, začni ty. To je otázka pro tebe. Kašlu na to, kam se vyvíjí poezie, proza a drama. To, co mě zajímá, je, jestli to desetiletí přineslo a nabídlo uhrančivé texty, které mě zítřují a které si pro svůj život nějakým způsobem učiním nezbytnými, aspoň na nějakou chvíli. A opět jsem s překvapením zjistil, že takové texty existují i v tomto desetiletí a že jich je celá řada, že se samozřejmě nemůžou vejít do toho výběru těch interpretovaných knih, nebo že nemůžou být všechny interpretovány, takže jsem musel jako redaktor poezie ty knihy podrobit drastickému výběru, ale ten výběr, znovu říkám, byl kritériem toho výběru. Nebylo ani to, aby se pokrylo to desetiletí nějak rovnomocně. Nebylo ani to, zda jsou to knihy, které mě potvrzují nějaké úvahy v té studii. Nebylo to ani genderové hledisko, nebylo to ani generační hledisko. To zcela primární a téměř jediné hledisko bylo, zda jsou to knihy, o kterých já jsem přesvědčen a ti, se kterými jsem věc konzultoval, a nebylo jich málo, celé naše oddělení a pak teda ti externí odborníci, zda je považujeme za takto magnetické, jak jsem říkal na začátku. A podle toho se tam ta jména a ty tituly ocitly. A i tak bylo potřeba samozřejmě řadu z nich odsunout, aby se to dalo ještě unést. A je to noční můra. Každého, kdo dělá antologii, tak je to noční můra. Druhý den poté, co ten heslář sestavíte, definitivně ho podepíšete, tak vás sevře úzkost z toho, jak to, že tam pro Boha není zajíček. A když tam není zajíček, proč tam není jírouz a tak dále. Znáte, dovedete si představit, jaká muka se rozjíždějí. Je to součást té věci. Takže tu dekádu vlastně nějakým způsobem si pro sebe ani nehodnotíte. Vybíráte konkrétní díla, která stojí za to. Jako snem každého by bylo, kdyby ta dekáda byla nějak extra odlišná, nějak nápadná, snadno definovatelná a pokud možno opravdu končilo to tím datem kulatým a pak následovala jiná dekáda, která bude zase jinak čitelná, definovatelná, tak bohužel, nebo spíš bohu dík, to není a je tady především jakási kontinuita, je tady především jakýsi zmatek a chaos, který se zmnožuje a mezi tím tíká ten čas a ubíhá to desetiletí. A vy to desetiletí potom musíte nějakým způsobem lapit. Čímž neříkám, že se přece jenom, aspoň za poezii, neobjevují jakési rysy nebo jakési
náznaky kontur, které by to desetiletí drobně specifikovaly. A řeknu 2 větama, abych se nerozpovídal, tak v té poezii jistě to bylo období, kdy vrcholila, řekněme, a vybouřila se taková ta druhá vlna sporů o angažovanou literaturu, o angažovanou poezii. Ztratila, nejdřív přinesla, pak ztratila ty svoje tu svoji revoluční dikci, tu provokaci, tu třaskavost i povrchnost třeba řekněme v mnohých případech. A tak tohle je jistě věc, která a dneska, nebo už v druhé části toho desetiletí takovéto spory, takovéto bitvy, takovýto dramatický, řekněme, literární život kolem toho tématu angažovanosti už nebyl a dneska není. Dneska nikdo s nikým už nepolemzuje, všechno bylo z různých úhlů nahlédnuto, shledáno buď pojmenovaným, anebo lehkým a opuštěno. A ten druhý rys, řekněme, že to desetiletí se opravdu, a snad můžu, a to řeknete vy, jestli to tak je i v proze a v dramatu, bylo to desetiletí, kdy se velmi intenzivně ten literární život zajímal, vychází to z té mnohosti, z těch závalů, zajímal o to, jaká je pozice literatury, poezie v mém případě ve společnosti. Jak to, že nerezonuje víc, jak to udělat, aby rezonovala víc, jak to, že spisovatelé mají tak marginální pozici polohu někdy taky ve společenském životě. Co pro to udělat? Potřebujeme spisovatelskou organizaci, jak to změnit cenama, nebo víc míň, nebo jak to udělat, jak to, že časopisy netisknou, nezajímají se o literaturu, jaké jsou možnosti nových médií, jak to, že ten hlas těch autorů je marginalizovaný. No tak tím se ten literární život v tomhle desetiletí nabíjel velmi intenzivně. Vůbec tím neříkám, že předtím to nebylo a že teď to není, ale intenzita, když si otevřete ty literární časopisy, tak intenzita toho, jak se to neustále obmýšlí ze všech možných pozic a neustále se potěžkává, jak to změnit, tak ta je nápadná. Pardon, byly to dlouhé věci. Já jsem měla Marek doplnit. No, já souhlasím s Petrem a tam je otázka, jestli, když jsi zmínil ten chaos, tak právě už se říká jako několik desetiletí, že to je možná normální stav a jako my v tom jako žijeme. A teď my se právě v těch knihách jako snažíme zachytit nějaké ty tendence. A tady v tomhle jako desetiletí je pravda právě, jako, že jednou z těch tendencí je uvědomování si vlastně jako té pozice, potěžkávání té situace literatury jako ve společnosti a hledání právě odpovědí, no, pokoušení se jako hledat jako nějaké jako řešení nějakými třeba akcemi nebo nějakým způsobem tvorby, ale právě i třeba jako mimo literárními událostmi. Takže tohle jako taky vnímám jako silnější tendenci než třeba v těch předchozích jako desetiletích. Rozhodně proti těm 90. letům, konec konců v tomhle desetiletí mnozí jako se snažili dost vymezit jako vůči té chaotické v uvozovkách situaci v těch 90. let, nebo té izolovanosti v uvozovkách literatury v 90. letech. No a ty odpovědi jsou různé. Já tam právě v té úvodní studii třeba jako naznačuji něco, možná i v té proze to je trošku od jako zase nějaké fáze toho desetiletí, na začátku to vypadalo spíš tak, jako, že opravdu ta literatura jako marginálie, ale někteří, kromě těch teoretických jako odpovědí, se snaží prostě na to reagovat tou jako tvorbou tak, že se vlastně jako přibližují, snaží se přiblížit jako širšímu
čtenářstvu a tímhle jakoby dostat trošku tu jako literaturu právě k širší veřejnosti a zase to má nějaké konsekvence od debat o mainstreamu až po debaty o tom, jak literatura bude třeba potom podporována státem, společností a tak dále. Takže tady jenom jako naznačuju to, co jsem právě jako tam zachycoval v té své studii. Možná ještě taky jako rozhodně to nebyla nějaká revoluce, ale jak jsi zmínil, jako pořád probíhá ta jako nějaká mediální změna. Jo? Jako ten internet a jeho možnosti se i v tomhletom jako desetiletí dost zase proměnili, rozšířili a právě, jak jsem říkal, ten rok 2020 asi to tak jako nějak nezměnil, ale akceleroval ten covid a tak dále. Takže tam jsme viděli jako nějaké posuny a já právě říkám, když jsme v roce 25, tak já jsem se musel hlídat, aby jsme zůstali jako v tom do roku toho 2020, co se tam dělo, ale teď už jako zase jako vidíme nějaké trendy a už i v různých jako debatách nebo příspěvcích se o tom mluví, do jaké míry se ta literatura právě jako přesouvá i třeba ne do toho online prostoru, ale spíš jako od možná to psaného textu i do nějaké míry zase do té jako mluvené formy, jako nemám na mysli jenom audioknihy, ale třeba ta jejich jako reflexe, která dost jako vlastně stává do toho méně uchopitelného jako v světa sítí a ještě zvlášť jako podcastů, které jakoby ztrácely prostě tu paměťovou stopu. Tak to jenom jako, tak jako už naznačuju spíš nějaký výhled, než že by se to dělo tady v tomhletom desetiletí, ale jako už to tam jako docela nastupovalo. Budeme se muset bavit, nebo ti, co to budou psát, jako příště, do jaké míry třeba tu reflexi jako opatřit, jestli bude jako z čeho ještě, když jako zanikají mnoha tištěná média, nebo prostě ta stopa se jako vytrácí trošku. No. Lenko, ještě k dramatu. No, já ráda řeknu něco o dramatu, ale možná by bylo lepší, kdyby teď mluvila Alena, protože já budu mluvit jinak. Už jako asi nemám už nechci říct o proze nic. Už nemám co specifického dodat, protože ten hlavní, když se přesně ten mainstream. No. To bylo vlastně jako velký dilema, že my jsme vybírali teda knihy, které byly opravdu nejlepší, nejkvalitnější. Ale zároveň jsem se pořád snažila, aby tam byly knihy, o kterých teda aspoň i v rámci toho mainstreamu teda patří k tomu lepšímu, byť si jsem vědomá, že to nejsou ta nejumělečtější díla, ale přeci jen, kdybychom je úplně opomenuli, tak už bychom se dostali asi úplně mimo nějakou základní čtenářskou vrstvu, takže jsme aspoň teda tu jednu Morštejnovou a jednu Tučkovou jsme tam prostě zahrnuli. No. Možná to trošku jiná odpověď neříká Petr, jako, že to nejlepší, ale i to reprezentuje. Ale jako je to samozřejmě jako minimum a dali jsme to tam jako... Já jsem byl rád, že tam žádný Morštejnový nemám. Bylo to jako příklad jako určitého typu pros, které prostě tu roli tady mají a jako nelze asi úplně opominout. Byť jí byla samozřejmě naprostá menšina. No, v dramatu je trošku jiná situace, kterou si myslím, že taky lze dobře pozorovat na úvodní studii těchto tří svazků. Jednak to hodně narostlo počtem a pak je tady ta základní věc, že drama nerovná se divadlo. To, co bylo prostě v té společnosti reflektováno, o co třeba mělo úspěch, mělo nějaké sledování recenzenty médií, tak bylo, dejme tomu, dobré nebo výrazná inscenace, ale neznamená to, že to odpovídá tohle všechno, že můžeme vztahovat na tu předlohu. A tyhle ty nůžky se stále víc otevírají od těch 90. let minimálně, ale pochopitelně předtím. A takže já teď pozoruju zaprvé, že jsou nejvíc těch od 90. let nejvíc otevřené. To, co divadlo samo přidává, nejenom tím hereckým výkonem a těmi jinými scénickými prostředky, k té výchozí předloze, toho je jako stále víc a je to stále významněji modifikující tu předlohu. Zkrátka, když to zjednoduším, třeba na jednom příkladu napíšete nějakou vážnou hru, tak se můžete v její inscenaci setkat s absolutním opakem, nehledě na to, že kdyby to tak bylo, což většinou teď není, že ta hra bude inscenovaná víckrát, tak pokaždý ta inscenace může být absolutně odlišná od té předešlé nebo následující. To je jedna věc. A druhá jako významná charakteristika pro
soubor dramat vzniklých v té dekádě, kterou jsme tady sledovali, je to, že divadlo i drama je založený na neustálé změně nebo významný aspoň změně konvencí. Dneska divadlo, to, co si myslíme nebo označujeme jako progresivní, pracuje už třeba nepříliš umělecky stylizovaným herectvím, spíše nestylizovaným. To se týká i toho dramatického prostoru, který tam je vytvářen a tak dále. Čili a v rámci toho tažení je taky tažení proti literárnosti dramatických předlohy. Čili já můžu říct, ty jako autor v tom zeleném předešlém díle úvodní studie o dramatu a jako autor studie o dramatu v tomhle díle, že ta literárnost ubývá. Jsou to prostě různě nedotvořená díla, literárně prostě obtížně komunikovatelná. Ale to neznamená, že z nich třeba nebyly výrazný scénace nebo tak, ale tohle to prostě existuje a bojím se, že ten trend bude jako stále těžší, takže ty autoři, nevím, jestli mezi nimi budou, nechci jenom se rouhat, tak ty autoři toho následujícího dílu to budou mít dramatu teda dost těžký. Třeba se mýlím, ale bojím se, že ne. Pokud máte i dotazy vy v publiku, samozřejmě je to vítáno. Stačí jenom se přihlásit. Docházelo někdy i k horlivým diskuzím nad tím, které dílo tam má být, nebo musela si ty Aleno obhajovat Tučkovou a Mornsteinovou, nebo asi prostě řekla, to tam bude, já jsem editorka, a nebo to prošlo hladce, jak to probíhalo? Ku podivu to v Praze prošlo hladce, protože já jsem udělala jakýsi velký, rozsáhlejší předvýběr a ten jsem potom formou elektronické ankety rozeslala několika desítkám odborníků, literárních vědců, recenzentů, redaktorů a tak dále. A z toho jsem potom sestavala anketu. A trochu jsem se bála, co když ta anketa dopadne jinak, než jak bych to zvolila já. A ono to dopadlo úplně víceméně přesně tak, jak bych to zvolila já, takže na mě jenom bylo udělat tu čáru. Kdy je dost. Kdy je dost. Už vlastně nevím, tak si teda můžu vzpomenout, u kterého dílu jsem si říkala, tohle už sem nepatří, ale vlastně... Tomu se by nepřijde do toho autora. Ale... Teď se sakra nedostal. Nevím, to se s vámi doma podívám, ale ku podivu jsem teda ten problém vlastně neměla nakonec. Ale byli jednotlivci, kteří vášnivě protestovali některým dílům a že tam některá chybí. Jako v rámci, myslíš, když týmu? jsme měli tu internetovou diskusi a tak dále. Si nějak nespomínám. To jste byl vy? Jo? Ne. Ještě širší okruh komentátorů. Ale jak zapomněla, tak ona začala to slovo v Praze to prošlo. Jo. Dobře. Což znamená, že někde jinde možná ne. Tak to pak v kuloárech. Ale k tomu výběru možná ještě, to jsem o tom vlastně na začátku mluvil, o tom obrovském množství těch děl, která vychází každým rokem. Mimochodem jsem si vzpomněl, že v roce 2016 jich bylo nejvíc básnických sbírek bylo napsáno v roce 2016 546 nových českých. A dramat taky, ale nevím, to je zajímavé. 2015, 2016 prozy nejvíc. 2016, já jsem o tom přemýšlel, proč zrovna v roce 2016 a úspěšně nevím, v tom roce nastoupil Donald Trump jako prezident a OSN vyhlásilo ten rok Mezinárodním rokem luštěnin. Ale tak to máme odpověď. Nejsem si úplně jistý, jestli to beze zbytku vysvětluje ten nárůst, ale fakt je, že to je jako opravdu strašné, takže tady se mění úplně i to psychologické vnímání, nebo bude se muset změnit to psychologické vnímání těch antologií. Pořád máme ještě v povědomí, že antologie, ten výběr je to, že tady nějaká skupina lidí se seznámí se vším a z toho potom něco vybere. A my můžeme se s nima hádat, jestli vybrali dobře, nebo se stotožňovat s tím a tak dál. Ale
my už dávno nikdy nebudeme schopni, to definitivně skončilo, že bychom něco takového mohli udělat. To bude vždycky jenom zoufalý výběrek, ze kterého my provedeme ještě menší výběrek. My se tady pohybujeme v totální vlastně jako tekutých píscích a v zoufalé situaci, kdy vůbec nevíme, jestli o podstatných dílech, jestli nás neminula podstatná díla už při tom zvažování, zda tam mají být zařazena, protože oni nevíme naprosto. Jo. Takže a to bude narůstat v následujícím díle v souřadnicích zahlcenosti. Už budeme úplně vájí a je dobré to mít na vědomí, když potom se ti kritici pouštějí do těch autorů, těch heslářů a do těch autorů toho výboru, že by jim měli nadávat ještě víc, jo? Protože oni nebyli schopni se ani seznámit s celým tím pemzem té věci. A nikdy už nebudou moc. V proze je možná trošku snazší situace v tom, že ty věci se víc recenzují. Přeci jen, když už si něco recenzuje, tak je to spíš próza. A já se jako tam se mám přece víc o co opřít. No. Asi ty v poezii to máš složitější, protože těch recenzí... Máme tam několik děl v poezii, která neměly vůbec žádné recenze. Což v proze v podstatě já vůbec nemám. Je to tak. A teda, jestli to takhle můžeme... Pardon. Dotaz? Jo, můžu. Ano. Mě právě zajímalo spíš než otázka na výběr na teoretické a metodologické zázemí, jak vlastně, že tam třeba těch 20-30 třeba studií poezie, ale 37. mluvit o próze, tak si dovedu představit, že musí být těžké to ulídat jako teoreticky, že dovedu si představit, že jako někdo to vezme z pozice červenkovské teorie, někdo to vezme kalerovsky a to jsou úplně jiná jako prismata, jako poezii uvažovat. Do toho třeba ještě jako postmediální kontext. Jako vlastně, jestli bylo ve vašich silách se na to těm autorům třeba říct, hele, pojďme se držet nějakého třeba metodologického směru, nebo je to vlastně fakt na autorech samostatně? No nebylo a nebylo to ani vlastně záměrem úplně. My jsme tohle chtěli aspoň do jisté míry učinit dobrodružstvím té knihy a ti autoři těch jednotlivých hesel, ti interpreti volili svůj přístup do značné míry svobodně, protože my jsme nechtěli demonstrovat nějakou metodologický přístup uchopení literatury. My jsme chtěli, aby se ta díla v těch interpretacích pokud možno otevřela čtenáři. A to nemůžete udělat v podstatě nijak jinak, než že tomu interpretovi necháte do jisté míry svobodu, aby to učinil tím způsobem, jak je mu to blízké, protože nejde o tu přísně specializovanou vědeckou publikaci. Jde o publikaci, která má být do jisté míry populárně vědecká a má, jak říkám, prostě to dílo především pokud možno sugestivním způsobem, přesvědčivým způsobem otevřít a k tomu museli mít patřičný díl interpretační svobody. Takže nebylo to nijak jako zvlášť přísně, na tohle nebylo zvlášť přísně dohlíženo. Ale když už jsme u těch interpretů, já si myslím, že by to vlastně bylo dobré, aby tady zaznělo, že interpreti nejsou jenom členové Akademie věd, teda v oddělení 20. století, ale že na téhle bychli spolupracovala spousta externistů nebo úctyhodný počet externistů lidí mimo akademii. Někteří jsou tady dokonce a to mě právě to připomnělo, jsem za to rád. A s velkou chutí chci připomenout, že na interpretacích poezie se podílelo 5 externistů, ne, 4. 5 autorů zde z akademie, ale 4, to znamená Libor Magdoň, Martin Pilař a Roman Polách, což jsou všechno pedagogové, mimo jiné, kteří pocházejí z Ostravska, učí na Ostravské univerzitě, na Opavské, ale také dělají spoustu jiných věcí.
a jsou výborní, mám je osvědčené i z minulých tady dílů. A pak Jan Štolba, tady z Prahy. No a s tím souvisí ta Přímě... redaktora, jo, který je zodpovědný za výběr interpretů. No jasně. A upřímně můžu říct, že ta hesla těch externistů byla, co se týče kvality a snad bych řekl i jakési odborné připravenosti, absolutně srovnatelná s odborníky z akademie a v tomto ohledu to nečinilo žádný problém. Ještě jenom říkám, táhnou se vlastně od prvního dílu a rád s nima spolupracuju. Jsem rád, že jsou tady. A když už mám slovo poslední věta, tak chci poděkovat těm, kteří jsou nejdůležitější, a to jsou autoři těch knih, ti tady totiž taky sedí. Vidím tady nějaké básnířky, básníky a jsem za to rád, protože o nich jsem mohl psát, takže díky za jejich díla. Já jenom, jestli můžu, jako minutku, máš pravdu úplně, Petře, ale jestli vám můžu konkrétně odpovědět. Prostě tím, že to je takový jako první úvod do té oblasti, tak jsme použili tu tradiční historiografickou metodologii, ale to neznamená, že prostě v případech, kde si to ta díla, řekněme, vyžadují, tak jsme museli tam dostat i něco jiného. Třeba tady nejmenovaný Pavel Janoušek psal o hře Lenky Lagronové Němcová, o životě Boženy Němcový. A tam prostě nějak tu genderovou literární perspektivu dostat musel. Bez toho to nejde jako interpretovat, ale zároveň bychom se dohodli, nebo už na začátku těch svazků stálo, že to nebudeme zatěžovat sekundární literaturou nějak neúnosně nebo v jednotlivých heslech a tak dále. Takže se to tam občas objevuje, ale ta metodologie se tam projektovala. Bez toho by to opravdu nešlo. No nevím, to mě napadl jeden takový příklad, ale jich tam hodně. Děkuji. Co vlastně znamená, kdybych napsal knihu v této dekádě a moje kniha se tam neobjeví? To znamená, třeba jsem pod tou čarou, no, tak mám si to vyložit jako, že moje dílo není tak dostatečně významné, aby mělo být uchováno i v této publikaci, nebo jak bych se měl vyložit, protože ve srovnání třeba jsou tam zmíněni, jak už jsem říkal, třeba influenceři a teď tam není autor knihy, to mi přijde vlastně, já bych se zlobil třeba. Tak většina těch... Nebo bych byl, nevím. Většina dobrých, lepších autorů je minimálně zmíněna v té studii. Mm-hmm. Tak nemáme prostor pro to, aby jsme všechno interpretovali, ale snažila jsem se, aby žádné pozoruhodnější jméno nevypadlo. V nejhorším jenom ve výčtu, ale opravdu těch autorů tam je spousta, aspoň těch studií. No a samozřejmě tak, pokud máme limit 35 interpretací, tak... Takže to může být jako že to není jenom tou kvalitou knihy, kterou bych napsal, ale já si zase jako nemyslím, že by nejsem si vědoma toho, že by tady byla řada neskutečně skvělých děl, na které nám nezbylo místo. Takže nechodí vám od minulých publikací výhružné dopisy od anonymních spisovatelů? Zase těch jako nejlepších knih zase nevychází tolik, co se budeme povídat. Vemte si, že to jsou zhruba 3 knihy za rok a no, já si nejsem v případě poezie, opravdu je to trošku jiné, nejsem si jistý, zaprvé v té studii nemám spoustu autorů, co prostě se tam nevešli, protože jinak by to mělo další 300 stran navíc. Co s tím mohou ti autoři dělat? Žalovat mě a vůbec si nejsem opravdu jistý, jestli i velmi dobrá díla jsem nepominul zcela. Prostě jak si tím mám být jíst, pro Bůh. Teď já jsem opravdu ty knihy nečet, přátelé, a vy taky ne. Nikdo z nás nepřečetl 5000... Dobrá díla, který nečet nikdo. No, ale to je možný, nebo úplně jiné skupiny lidí. 5000 sbírek nepřečetl nikdo za tohleto desetiletí. To je pravda, ale po zkušenostech s porocování v různých cenách si myslím, že
Je tady spíš zápalba těch horších knih. A že když už se vyskytne nějaká dobrá proza, tak se o ní opravdu mluví. Každou chvíli mě překvapí. Někde to prostě probleskne. Možná, že v poezii situace jiná, ale... Každou chvíli mě překvapí nějaká silná báseň od někoho, koho jsem vůbec neznal, a která třeba je právě tady z tohoto desetiletí. Prostě to tak je. Takže to můžeme brát nejen jako reflexe, ale taky jako kánon té dekády, tedy XY knih, které si musíme přečíst, než umřeme, nebo jak to máme. No tak řeknu to takhle, lepší kánon nemáte, takže nic. Co se týče sledovaného období, tak prostě jsme tady zatím jediní, takže aspoň to, co je, tak je. Já si za tím svým výběrem v proze se stojím, myslím, že to jsou všechno knihy, které za to přečtení stojí. Asi jich bude samozřejmě víc, tomu se nebráním, ale tak můžeme o tom mluvit. A ta ambice jako udělat kánon, já myslím, že se to úplně nezříkáme. Měl bych prozeslat ty lepší doporučení, pokud to vemu jako kánon, tak jestli to pořádně načtou, naučí se to a můžou simulovat, že to četli. Tak, jo, ano. Pak to bude fungovat jako dobrý kánon. Pravda. Chcete k tomu něco dodat? Možná ještě opravdu je rozdíl, jak jsme se bavili o těch jako literárních druzích, jako Petr potrhuje rozdílnost té poezie a jako je pravda, že tam asi lecos může zůstat úplně jako pod prahem. V té poezii fakt myslím, jako, že to asi nějaký tím výběrem prostě toho recenzování projde a v tom dramatu stejně tak jako asi jsme nebrali díla, která prostě se nějak jako nedostali divákům prostě skrz ty inscenace, takže tam jsou ty rozdíly. To drama možná je tam i svým způsobem nadhodnoceno, jako s ohledem jako na to, že prostě próza, poezie má mnohem větší jako zastoupení jako povědomí o literatuře, než jako drama, jako literární druh teda. Tak máme nějaké objektivizující nebo objektivní prostředky, které musíme použít, to sebou automaticky nese už určité kanonizační diskurs, to prostě nemůžeme bez toho udělat, jo. Ale jak je to antologie, tak zase někdo přijde třeba s nějakou jinou antologií a někdy za 50 let se to nějak vylicituje. Já si myslím, že spíš ne, ale nechci to zavrhovat, protože prostě, když se pak podíváte zpátky, nejenom tady v tom našem období, ale i třeba v těch 50 a víc let zpátky, tak prostě vy se dozvíte, nebo alespoň dříve jste se z té reflexe dozvěděli, co má šanci takzvaně na přežití a to bych já řekla, že z mojí zkušenosti jako literárního vědce nebo i studenta bývalého, že se potvrzuje. Jo, ten objev, nevím, v dramatu třeba Stanislava Mráze v 90. letech a tak, to je takový jako, stává se to, ale je to dost ojedinělý. No. Ano, víc dotazů, super, tak postupně prosím. Já jenom mě k tomu napadlo, mě trošku jako dráždí to slovo lepší, horší, to je takové, ale možná by se to dalo nahlížet jako kdo s tím vstupuje do nějaké komunikace. Že teď v té komunikaci, to je vlastně všichni jste mluvili o tom, že to nějak funguje, nějaké recenze, co si Petr vybere, co projde tou divadelní scénou. A že možná jako v tuto chvíli jsme to my, kdo komunikujeme s někým a něco vybíráme. A třeba to bude za 10 let úplně jinak, jenom prostě proto, že někdo jiný se bude dívat na něco jiného. Takže možná ta komunikace spíš než lepší, horší, že tohle je to naše teďka. Tak bych to možná tam bylo. Teď to prostě rezonovalo. Tak. S námi. Tak nejenom s námi, tím, že jsem vybírala i podle recenzí literárních cen a dalších hledisek, tak to asi rezonovalo s nějakým větším množstvím. To je tvůj osobní výběr. Není to jenom osobní výběr. Ještě byl dotaz. Já bych se chtěla zeptat k tomu dramatu. Možná je to úplně heretická otázka, ale uvažovali jste nebo stojíte třeba před dilematem pro ten další díl tam to drama už vůbec nezařazovat? Protože do jaké míry je to konflikt, že se pojímá drama jako literární žánr. Myslím z těch důvodů, o kterých jste mluvila. No teď to ještě šlo. Podle mého soudu to já nevím, co bude všechno a jak napsáno za 10 let. My jsme se o tom vůbec nebavili a myslím, že všichni, jak tady sedíme, máme před sebou teď trochu jiný práce, těm se budeme věnovat nějaký jako individuální, řekněme, nebo jiný typ kolektivní práce se tady rodí, takže tohle vůbec jako neřešíme, ale za mě, chcete-li to vědět, může se to stát. Nebo to bude jenom nějak
omezeně. Je No, a pravda, zase že to v byla jednom škoda. okamžiku jsem si nebyla jistá, jestli se vejdeme do jednoho svazku. A to je pravda, že mě to napadlo teda. Koho obětovat? No jo. Koho obětovat. Ale z jiných důvodů asi, ale no, než se ptá tady slečna, že? Ne, napadlo mě to čistě, protože Se to nevejde. prostě by se to nevyšlo. A to by bylo škoda. Jako člověk, který učí na DAMu, jo, tak jsem hrozně rád, že to tam je, protože drama se dostalo do specifické situace, kdy literáti se o něj nezajímají, protože je to divadlo. A divadelníci se o něj nezajímají, protože je to literatura. Jo, a to je to je past, která končí tím, že se vlastně to dostává do téhle situace. A znám od dramatiků, že z osobní zkušenosti znám, že oni říkají, no já když přijdu do divadla, že jim nesou drama. Říká, to je dobrý, ale nechcete radši udělat dramatizaci tohohle trháku. A že Jo, i že když... radši, divadlo mají radši dramatizace slavných proz, než když jim tam někdo přinese. A to i tak, taky mám podobnou, jako, nebo podobný echo ke mně dolehlo, že i když řekne, já tu dramatizaci úplně předělám, nebo předělám, já tu výchozí prózu tak zdramatizuju tak převratně nebo odlišně, že to tam nebude příliš poznat, což je otázka, nakolik to má nějakou koherenci, tak aby to mohlo být ještě považovaný za dramatizaci, ale i v tomhle případě jim to jako to vítají víc než původní. Ale nechají tam jméno původního autora. Protože na to diváci chodí, ne na to, kdo to předělal. Ještě vzal, ano, pánové. Já jsem otázku ohledně toho zmiňovaného kánonu, protože jako doby Arnolda Bluma, a Gimmery a tak dále jsou jakoby ta tematizace kánonu, antičnosti a kritika samozřejmě rekonstrukce toho pojmu, jestli to tam v těch předchozích dílech a jak říkám, je to otázka krajně ignorantská. Omlouvám se za ně, že byla řešena, ale chtěl jsem se ptat, jaká byla. A druhá otázka, kterou mám právě úplně z jiného ranku, je, jestli vlastně pro tu další knihu existuje už takové jako etablovaná disciplína jako Digital Humanities, nebo jako archeologie digitálních prostředků, jako podcastu a tak dále. Tak jestli to vlastně nějak tohle je zachyceno a jestli s tím nějak perspektivně hodláte, jak nakládat? Hele, budeme se muset s tím vypořádat. Jako už teď to vlastně začíná jevit jako docela velký problém. Recenze samozřejmě jsou čím dál víc na internetu, ale hlavní, nebo já jako největší problém teď vnímám sociální sítě, protože vlastně ty literární diskuze se odehrávají na sítích, kde to okamžitě zmizí. Spousta lidí vlastně třeba z různých literárních polemik úplně vymuto, protože prostě na těch sítích nejsou nebo se nepřátelí s určitými lidmi. A teda sama nevím, jak to za těch kolik let, za těch 6 let vyřešíme. A navíc teda ta situace také za 6 let bude někde úplně jinde, že? Takže tak asi nemá smysl vytvářet nějaký teorie, co s tím uděláme, ale bude to určitě to bude velký problém. No. Už teď třeba je problém, že tam máme v tištěné knize internetový odkazy přitištěný. Jo. To je jako... Vnímám, že to není ideální stav, ale nevěděli jsme, jak se s tím vypořádat líp. Bude to problém. Chceme dávat QR kódy, nebo to už bude jenom na internetu. Těžko říct. Aha, Dominiku. Já jsem vlastně už na to bylo trošku reagovat. Jestli nebude třeba víc jít do té intermediality, no, jakože je ta literatura, třeba hlavně asi ta poezie a drama víc, můžou být v kontaktu s hudbou, s vizuálem, s performancí. Někdy se vlastně strašně převratné děje mimo papír, jako klasický. No. Obávám se jenom toho, že se to nebude jmenovat v souřadnicích zahlcenosti, ale bude se to jmenovat v závalu zahlcenosti. To je jasné, že ta otázka je prokativní, protože míří v rozšíření toho. Obávám se, jsem skoro jist, že si poezie bude neustále držet od toho svém poetry, ne, že by se to neprostupovalo, ale kdybychom tam měli dostat tohle, jako to, co vzniká tímhle způsobem a všechny ty, tam se mění svět, je pravda, že se asi v této chvíli mění svět a ty digitální média proměňují komunikaci a ten papír začíná být archiválí a začíná být. Ale samozřejmě to bude zpívaný text a tam je obrovské množství různých jako, oblastí, které se toho velice dotýkají, té literatury a zároveň cítíme, že jsou takové aspoň polosvěty, ještě, nebo světy, které směřují někam jinam. A
A nevím, jak to tam všechno lapit. Bylo by to ideální, ale to by opravdu muselo asi nějak jinak úplně vypadat. A odehrává se prostě v tom daném okamžiku, když jako dojde k té performanci a tak, ale jak to jako zachytit potom ten záznam o té události. Jako to určitě já neříkám, že to je ekonomická věc, ale... Je to hodzená ruka? Já jsem jako bibliografka, takže já vlastně pořád bojuju s tím, jak vlastně konkrétní záležitosti zachycovat jako pro budoucnost a jak máme zpracovávat internet a jak máme pracovat s tím, že se v psaném textu navazuje na diskuzi, která proběhla na sociálních sítích. Ale ta už nikde zachycená není a ani se k ní nedostane. No. Jako podcasty vůbec nekomentuju, jako jestli je máme nějakým způsobem zpracovávat, jestli ten podcast zmizí, jestli to máme naposlouchávat a komentovat jako do toho bibliografického záznamu, co tam kdo řekl. To je pravda, podcast je to další věc. Můžu připojit ještě jednou, je to takový to starý latinský přísloví litera scripta manet, to, co je zapsané, to se trvá. Já pracuju teďka poměrně intenzivně v památníku nebo v nějakých archivních fondech v památníku národního písemnictví a zabývám se tam meziválečnou českou literaturou a s obrovským smutkem si uvědomuju, že za 100 let nějaká další historička literatury, která se bude pokoušet, já když nacházím nádherný dopisy, nádherný dokumenty, které nám prostě umožňují jakoby odhalit vlastně kontury té doby. A já si uvědomuji, že my hlavně se pohybujeme v prostoru, kde vlastně začíná zcela vážně historie této kultury skončí, pokud rezignujeme na psanou a tištěnou, především na tištěnou, papírovou podobu, dokumentace našeho umění a naší kultury. Protože znovu opakuju, já třeba teďka si budu fondu Vladislava Vančury. A prostě víme, že ty dopisy a ty vzkazy a tak dále, které tam teď můžeme zkoumat, kolegové archiváři o 100 let později už nebudou moct ukládat, nebo to budou nějaké obrovské gigantické databáze, které možná třeba shromáždí všechny e-maily toho autora, ale to už nebude mít nikdo kapacitačně. Takže já bych řekla, že ta práce literárního historika, i třeba tady, když jsem se zabývala konkrétně tvorbou Jáchyma Topola, taky zase znovu k tomu člověk hledá zdroje a tak dále, tak si uvědomuje, že my stojíme na jakýmsi rozcestí, kde buď to budeme chtít být kulturou, která předá něco dál. A v tom případě musíme si uvědomit hodnotu psaného, tištěného a fyzicky existujícího slova. A nebo stojíme na konci. Po nás už za námi už bude jenom prostě obrovský mailstorm. To jako trošku strašně apokalypticky, jakože jako staré Řecko antické, jako ještě předtím. Já to nemyslím vůbec apokalypticky, já to myslím přesně opačně. Já bych vám chtěla říct, pište a vydávejte své knihy, neposílejte je přátelům jako přílohy e-mailů. Prosím. Pište dopisy lidem, na kterých vám záleží. A jak si nechávejte svoje prostě nechávejte za sebou záznamy, nechávejte stopy toho, co si myslíte. Stopy, které nejsou elektronické. Protože z toho důvodu, který jsem říkala předtím, protože jinak můžeme mít poslední generaci, která už nekomunikuje k těm dalším. Z tohoto důvodu, pokud chceme něco předat dál, jestli nám záleží na těch lidech za 4 generace, tak po nás musí být něco Já se nebudu vstupovat, že bych tady nehlákal, že teď už jakoby je trošku ideologické, že říká, že to umění má i tady, má být existence a ne evidence. Já to říkám jako historička literatury. Jo. Ale Kláro, i nějaká z těch paměť sítí je se docela dá dobrá i pro nebo mailu, SMS-ek něco vytáhnout. Arnošt Klotfa vydal nyní ze Snušímu Jánu Sedalovi básnickou sbírku z jeho SMS-ek. A to je hra jenom. Cože? To je hra. Není to hra. Tak Pavel Janušek Ještě Ondřej budu chtěl komentovat. Já vlastně nevím, jestli není škoda do té vyhrocení diskuze ještě vstupovat, ale nechat to tak pěkně vyhrocení. Já už se nějakou dobu pohybuju buď mezi divadelníkama, nebo mezi výtvarníkama a výtvarníkama. A tu otázku vlastně, co může zbýt k budoucímu zkoumání
té části literatury, která prodělala nebo prodělává nějaký jako zevrubný takový performativní jako tendenci a jestli je dlouhodobá, nutně z toho něco jako udržitelného, nebo je dobová a zase to jako zajímavé, my teď nemůžeme vědět, ale když se člověk podívá do dějin umění, tak tam je takový docela hezký příklad performance art, který vzniká někdy v 60. 70. leta a to je, řekněme, kohorta umělců, který vlastně vysloveně nestáli o to dělat takový den. A velmi záhy, ale se ukázalo, že oni vlastně jsou velmi dobrými dokumentátory a archiváři těch performancí jako takových. Takže my, když dneska půjdeme na výstavu performance 60. a 70. let, tak tam uvidíme výjimečně nějaký videa, pokud to bylo takové raný, protože ty videa teda zašly až 70. 80. let, a uvidíme tam spoustu fotografií, uvidíme tam spoustu jako záznamů o popisu těch performance. Takže já si myslím, že ta odpověď na tuto otázku by mohla být tak, že je to do dnešní míry otázka pro ty autorky a autory, jestli si jsou vědomi jakoby hodnoty nějakých dokumentací těch věcí, které mají být efemerní. A jestli vlastně tak trošku sami sobě jsou i dobrými jako archiváři, protože pak pro tu zpětnou reflexi, když vlastně trošku podepisuju to, co říkáte, tak když pro ní prostě nezbývá nic, tak nemůže vzniknout. A když pro ní zbývá něco, což mimochodem je teda autorský kurátorové, tak je to budoucí reflexi tím tvarovala. Tohle z toho, jakoby, já jsem si toho třeba jako autor dřív nevšímal, ale když sleduju vlastně to nějaké jako paralely v uměleckém světě, je to úplně evidentní. Jenom chci připomenout, a nechci to otevřít do nějakých netušených filozofických debat, ale domyšlovat absurdum nemůže po nás nezbýt nic. I to nic je velmi obsažným vzkazem a bude mít nějakou podobu a bude mít nějaké echo a bude mít nějaký důraz a naléhavost. Takže bych se tolik nebál toho, že přijde jakákoliv generace, která bude hledat a najednou nic najde. Nenajde nic. Ono najde nic a to je sakramentský rozdíl. Jo. No. Ale nic už se dneska i prodává. Vytvořen umělec, co nalepil banán do galerie a dokázal ho velmi dobře zpeněžit. Ale to není. Což je banán, který zhně, lepenka, která je každé jiná. Ale významy, které tohleto všecko konotuje, ty jsou marketingová záležitost, to už jsme manipulace z adresáty a další. Já bych to ještě skočil zpět k té literatuře, zatím nebyla řeč o konkrétních dílech, mohlo by se třeba závěrem dát několik typů čtenářských. Chcete nebo? To se tam najdete v té knize. Je vzadu k prodeji. Se slevou. Já bych jako musela bych vyjmenovat všechno a ke všemu dát nějakou charakteristiku a to bychom teda se byli dlouho. Já se zatím stojím, co tam je. Nemůžu říct, že tohle je lepší než tamto. Každá ta interpretace, každá ta kniha má svoji kvalitu. Nebo přeci jen, ne? Lenko. No, já nevím, mám podobný postoj k tomu pochopitelně, jak bychom ani nemohli dělat, museli jsme se na něčem usjednotit a tak, to je jasný, ale to už tady zaznělo. Ale jako kdybych já osobně měla vám něco doporučit z té jako množiny, co jsme tam blíž reflektovali. Tak přeci. Já vám doporučím, ale musím si vzpomenout, co odpovídá mému vkusu. Já jsem si tady ten způsob té komunikace, opravdu jakoby prostě je nutné vybírat. No, proto jsme vybrali. No, ale máme vybrat z výběru, jestli tomu dobře rozumím. Ano, přesně tak, já jsem středoškolský učitel, miluji čtení. A teď tady vidím obrovskou spoustu materiálu a zajímá mě třeba na co soustředit. Jo, já vám třeba můžu říct, jako co si myslím, že by mohlo být pro studenty jako čtivější. A chcete to teď, nebo až skončíme v kuloáru? Jedno dílo, 2 díla? No,
Petře Zakym. Ještě otázka, jestli to, co je pro studenty čtivější, je to pravé. No, tak určitě studenti budou číst spíš ta mainstreamovější díla, no. Určitě budou znát žitkovské bohyně a spíš asi si spíš přečtou Petru Soukupovou než Danielu Hodrovou. Bohužel je to tak, no. Nebo Alenu Monštejnovou. Ale učitel by si Danielu Hodrovou měl. A já se třeba myslím, že by se sem určitě mohl přečíst Josefa Pánka Lásku v době globálních klimatických změn, což je kniha, která se dobře čte a myslím, že je i velice kvalitní. Třeba. Alenko, už jste našla? Mně se tady z těch, který tady rozebíráme, líbil třeba Marijina volba od Milana Udeho, přičemž většinou jeho hry nějak nemám k tím osobní vztah, ale tohle se mi líbilo moc. Nebo od Anny Saavedry takový životopisný drama o Olze Havlový, jmenuje se to Olga. Myslím, že ještě to je na jevišti. A ta Marijina volba Udeho taky. A ještě třetí věc je hra, taky je to životopisná hra, to je mimochodem další silný trend v divadle, ve filmu. Hra Petra Zelenky, Elegance molekuly o chemiku Antonínu Holem. A ta se mi nejenom, že to je unikátní osud toho profesora Holého, který už nežije, ale že to má i jako takovou hezkou v ní epickou formu, ta hra. A to se mi líbilo hodně, protože většinou u Petra všichni sedí v křesílkách a povídají si v jeho hrách, nebo a ne tak třeba v televizních seriálech, ale tady ne, tady se jako různě stratifikují ty scény z minulosti, jako flashbacky a to myslím, že je dobrá, prostě mně se líbí ta forma velmi. Děkuju, si to nepamatovala. A vy jste středoškolský pedagog? Nebo? Já jsem středoškolský pedagog a právě jsem i uvažoval, já nevím, vidím tady 3 obsahové knihy, neříkám, že jsem líný, ale co by mě zajímal nějaký výběr, nebo připadá mě vlastně, že to se období je krátké, když to porovnáme s dějinami literatury jako celkem a mně to vlastně nepřijde obtížné vybrat. To je obtížné. No to je... No, ještě navíc, že se srovnáváte s dějinami, že? Kde už ten výběr nějak prověřil čas, tak... Jestli jste středoškolský pedagog, tak doporučte dětem cokoliv z Ivana Verniše a Pavla Novotného. Jmenuje se to Garsonka, ta knížka, ta sbírka, nebo skladba. No. A doporučujte jim to opatrně, hlavně jim doporučte, ať větří sami a zkoušejí prostě hledat, protože jako všechna doporučení mají to nebezpečí toho, že se ztratí takový ten prvotní divný feeling, který máte, když jdete kolem knihovny a nevíte proč, vytáhnete tady tuhle knížku, nebo nevíte proč, přečtete tady ty 4 řádky krátké, které zrovna jsou někde tištěné. A to je zdánlivá banalita, ale je to šíleně důležitý, drahocenný. Ono se to potom spolu podílí na tom obrovském zážitku, který je z té četby. Opět na závěr dám otázku, stručnou odpověď, prosím. Pokud teda za 10 let, respektive plus minus, když se pustíte do těch knih a nebudou tam dramata, budou tam knihy pro děti nebo komiksy? Nejspíš ne. Děkuji. Alena Šidáková-Chtělová, Lenka Jungmanová, Petr Hruška a Marek Volum. Děkuju.